stop, y'all, to the beat, y'all. The body rock, y'all. The legs rock, y'all. Non-stop, y'all, to the beat, y'all. The body rock, y'all. Spousta kajterů řeší tyto dvě otázky. Je hromada škol na českém trhu, kde vás naučí kajtovat. Ale my jsme šli ještě dál, proto jsme pro vás připravili freestyle campy, kde náš instruktor, rider, vás naučí nejenom skákat, ale posune vás v tom kitingu mnohem dál. Teďka koukněte na krátké video, jak freestyle camp vypadá. Další možnost, kterou máte, je spolujízda. Ať je to v létě teďka na Rujánu, do Řecka nebo do Egypta, můžete se k nám přidat, můžete jet s námi. Veškeré vlastně termíny spolujízdy najdete na stránkách kites.škola.cz. No a na závěr vás chci pozvat na naši další kite party, která se teďka bude konat 18.4. v Brně. Tak určitě přijďte, budeme se těšit.